A já bych nyní chtěla pozvat naše malé tanečníky, kteří nám zpestří svým vystoupením program našeho plesu. Tanečníci vystupují vlastně v rámci tělovýchovné jednoty tanečního klubu Drásov pod vedením paní Marušky Bělušové. A předvedou tři kousky. První bude tanec z pohádky a potom to bude polka a valčík. Takže už jim dáme prostor a necháme se. Malá kapela střídala hudební žánry jako lidový. Malá kapela střídala hudební žánry to jak lidové, tak i taneční hudby. Po několika sériích opět došlo k dalšímu přetančení. Budí řečeno, že všichni, kdo přetančovali, chodili nebo chodí do zdejší základní školy Tomáše Garrigua Masaryka.
děkujeme moc a budeme si chvíli odpočnout a zapít to, občerstvit se. Rušit ve vaší zábavě, jenom mezi vámi nyní už začaly chodit naše dvojice a prodávají lístky do tomboly. Takže za 10 korun si můžete pořídit lístek do tomboly a při dnešní účasti může být velké štěstí na vaší straně a můžete opravdu vyhrát krásné ceny. S cenami se můžete seznámit na prospektech přímo, které jsou umístěny na vašich stolech, ale také si můžete tombolu prohlédnout na stolu, který je umístěný vedle hudby a potom v místnosti, kde se podávají večeře. Takže krásně se bavte a nakupujte tombolu! Zatímco v sále Sokolovny bylo živo a teplo do brzkých ranních hodin, venku vládla tuhá zima se sněhovou peřinou, která v jeho průběhu napadla. Pěkný den.